Krásný den. Začíná Express Hradce Králové. Dnes se podíváme na změny, které čekají základní školy během letních prázdnin a taky se dozvíme, jak to vypadá s tělocvičnou na Pouchově. Jsem ráda, že jste s námi. Během letních prázdnin se promění hradecké základní školy. Modernizace se dočkají učebny i vybavení a investovat se bude i do školních jídelen. Základní mateřské i umělecké školy projdou velkou změnou. Přes léto do nich magistrát investuje 40 milionů korun. Na jídelny z toho uvolní 4 miliony. My jsme si udělali docela podrobnou analýzu veškerého vybavení, které je dražší než 50 tisíc korun. Pak jsme udělali to, že já jsem si osobně ty školy objel a všechny ty jídelny, kam jsme finance dávali, tak jsme to ještě probírali s vedoucími školních jídelen. Takže já myslím, že to je velmi zodpovědně vybráno a pozrali. Aby školy získaly nové gastrozařízení, musí se na projektu finančně podílet. Škola vždycky zaplatí polovinu toho náročného vybavení a půlku dostanou od města, takže vlastně ty 4 miliony zdvojnásobíme. Jsou to většinou takový ty velký přístroje, finančně náročný, multifunkční pánve a konvektomaty. Takže to je jako velká pomoc školám. Část peněz půjde i do mateřinek. K těm největším změnám za téměř 22 milionů korun dojde na základních školách Bezručova a Mandisova. Školy budou bezbariérové a dočkají se i nových učeben. Někde se přístup vyřeší rampou, někde výtahem. Práce na těchto dvou základkách budou dokončeny na jaře příštího roku. K největší bitvě, která se kdy uskutečnila na českém území, došlo na začátku července roku 1866 na Chlumu. Během uplynulého víkendu si nadšenci i veřejnost připomněli její 154. výročí. V rámci něj byl odhalen opravený pomník padlých v Probluzi a na historickém bojišti se uskutečnily bitevní ukázky a vzpomínkové akce. Hradec Králové spustil se začátkem července nový projekt Reuse. Lidé v rámci něj ve sběrném dvoře bratří Štefanů darují věci, které by jinak vyhodili. Ovšem někdo jiný je může ještě využít. Město na prodeji použitých věcí nebude nijak vydělávat. Utržené peníze investuje do výsadby nových stromů na svých pozemcích. Zároveň se tak sníží množství vznikajícího odpadu. Od soboty 4. července je znovu průjezdná Lhotecká ulice v Malšově Lhotě. Rekonstrukce trvala 3 měsíce a ulice se dočkala nových chodníků, silničního povrchu i veřejného osvětlení a zeleně. Stavbu tělocvičné haly na Pouchově potrápila podzemní voda. Termín dokončení prací se tak posune o několik týdnů. Problémy s prosakující vodou zastavily stavbu už v dubnu. Stavaři se tak na pracoviště vrací po víc jak 2 měsících. Problém vznikl tím, že v minulosti proběhl hydrogeologický průzkum, který konstatoval, že hladina spodní vody je na nějaké úrovni. Na základě tohoto konstatování projektant projektoval, ale při realizaci výkopových prací se zjistilo, že ta hladina spodní vody je podstatně výše. Tudíž je nutné tomu způsobit založení stavby. Stavaři se k tělocvičně vrátí 9. července. Postupně vznikne hala velká jako 2 volejbalová hřiště. Založení stavby proběhne jiným způsobem a rozdíl více prací, méně prací dává cca 900 tisíc korun. Tělocvična i s parkovištěm pro 640 automobilů začne veřejnosti sloužit na podzim příštího roku. Lenka Hindráková, televize V1. Milí diváci, to už byla poslední zpráva našeho Expressu. Už za týden se na nás opět dívejte. Těším se na viděnou.